Ústřední půjčovna filmů Praha uvádí film. Čaroděj ze země Oz. V českém znění hrají Tatiana Medvecká, Jiří Prágr, Svatopluk Skládal, Pavel Týpal, František Filipovský, Jaroslava Adamová, Marie Marešová, Miriam Kantorková, Ota Sklenčka, Jana Altmanová a další. České znění, filmové studio Barrandov, dubbing. Zvuk inženýr Jaromír Svoboda, střih Pavel Perna, vedoucí výroby René Lavecká. Dialogy a režie českého znění, Elmar Klos, mladší.